Stejně jako v předešlých letech, tak i letos patřil začátek února dětskému karnevalu pořádanému Domem dětí a mládeže Kolín. Celá akce začala v neděli 11. února v 15 hodin na Zámecké. Karnevaly jsou pravidelnou součástí a samozřejmou součástí programu každého školského zařízení, domů dětí a mládeže, kulturního domu. Já jsem tady od roku 1998, takže vlastně od té doby se pořádá každý rok karneval. Děti se nejdříve postavily do kruhu, aby si navzájem představili své masky. Na parketě se tak sešla spousta zvířátek, princezen, pirátů, kouzelníků a filmových i pohádkových postav. Následoval jejich společný tanec. Poté na děti čekalo malé překvapení v podobě cirkusu Cecilka a jeho představení Spacey, kteří mimo jiné proskakovali obručemi nebo jezdili na koloběžce. V polovině karnevalu vyzval ředitel Domu dětí a mládeže Luboš Votroubek na pódium všechny přítomné děti a zaspíval si s nimi několik jednoduchých písniček. Za svou snahu dostali malou sladkost, lízátko nebo bonbon. Krátce poté se před zraky návštěvníků vrátili opět stejní varietní umělci, tentokrát s vystoupením s obručemi. Na závěr s dětmi zatancovala zumbu Lída Karásková na české i zahraniční hity. Nejbližší pořádanou akcí Domu dětí a mládeže Kolín bude sled čarodějnic, a to 30. dubna. Simona Mikešová, Televize Kolín.